Pracuji na vlakovém nádraží. Dějí se zde divné věci. Druhá část. El, viděla jsem, jak mě dříve něco sledovalo, jak si hraju na zahradě. Viděla jsem to na stromech. Nebuď hloupá. Pravděpodobně to bylo jen zvíře nebo tak něco. Ne, nebylo. Nebuď ustrašená holka. Řekni to mámě a tátovi, pokud se bojíš. Proč jsi vůbec v mém pokoji? Nech mě být. To byla poslední interakce, kterou jsem měla se svou malou sestrou. Irene neprotestovala a ani se nepokusila říct další slovo, když jsem jí odbyla. Jen se přikradla, pravděpodobně zvyklá na můj zasraný předpubertální postoj, který v té době kvetl. Bylo mi 10 let a právě jsem začala projevovat zájem být cool. Můj 8letý sourozenec prostě do toho nezapadal. Zvláště ne, když ještě věřila na pohádky. Irene měla fantazii dítěte, až to bylo téměř na škodu. Byla přesvědčená, že jsou víly, nymfy a gnómové živí a zdraví a obývají kouty světa, kam se lidé nedívají. Myslela jsem, že je naprosto směšná, i když si tajně přála, abych žila v jejím domnělém světě. Nyní, s prací, kterou mám a věcmi, kterých jsem byla svědkem, hluboce lituji, že jsem její příběhy úplně odepsala. Celý život jsem utíkala před svou vinou. S jistotou nevím, jestli někdy mluvila s mými rodiči o tom, co jí pozorovalo. Ale měla jsem podezření, že ano. A že jejich vina za to, že to ignorovali, upevnila sestupnou spirálu naší rodiny. Je to trochu sobecké, že jsem na ní zanevřela? V mé mysli musela Irene strávit věčnost v pohádkové zemi. Nikdy nevyrostla a nezabývala se realitou. Zatímco já jsem musela uklízet opilecký nepořádek, kterým se stali moji rodiče. Když jsem byla malé dítě, nezdálo se mi to fér. A ani v dospělosti to fér nevypadalo. Zvláště ne, když jsem teď seděla ve svém autě s useknutým prstem v krabičce v jedné ruce a s páteční jízdenkou na Thistle Park Station v den volna zaparkovaném na svém pracovišti. Cítila jsem se jako ve špatném vtipu, když jsem se řídila radou podivné staré dámy. Dámy, která přímo řekla, že existuje potenciál, možnost, že prst může být stopou, která nikam nepovede. Celé je to jakási podivná hra. Mohla jsem dělat milion dalších věcí, které nebyly hledáním odpovědí na nemožné otázky. Ať tak či onak, cítila jsem zodpovědnost vůči památce mé sestry, abych to alespoň prověřila. Bez ohledu na mé předchozí zoufalé pokusy utlumit bolest tím, že na ní zapomenu. Pokud by byla naživu, všechno by se změnilo. Pokud tam Irene opravdu byla, musela jsem jí přivést domů. Nasadila jsem si kapuci, aby mě nikdo z mých spolupracovníků neviděl. S kolegy v týmu jsem často nepracovala, ale čas od času jsme se potkali a já neměla chuť se s nimi podělit o své hluboké rodinné trauma. Věděla jsem, že můj nástup do jednoho vlaku by způsobil značný rozruch. Při plížení kolem pokladny jsem si všimla Amandy, mého denního protějšku, jak horečně uklízí stůl. Nikdy jsem se s ní nesetkala, ale stánek páchnoucí bělidlem mě vždycky hrozně dráždil. Téměř neustále jsem si na to stěžovala Atlasovi. Byla to posedlá uklízečka a já jsem vždy dorazila na bezvadnou pracovní stanici, kterou jsem brzy proměnila v můj oblíbený chaos. Stálo to velké odhodlání nenahlédnout dovnitř a nepožádat jí, aby přestala.
Zvládla jsem to nutkání a pokračovala jsem na nástupiště. Thistle Park se nacházel na lince Village Line, pár zastávek za Monsoon Valley, ale daleko před Cordyline Hill, kde vlak končil. Dalo mi to trochu klidu, že jsem nejela příliš daleko od domova. Pokud by cesta běžela podle plánu, měla by mi trvat jen 46 minut. Usadila jsem se na lavičce na druhém konci nástupiště 5 a všimla jsem si pár známých mladíků na kolech u schodiště na druhém konci, kteří čekali na stejný vlak jako já. Na nádraží to byli štamgasti. Projížděli tudy často pozdě v noci, nenápadní v tmavých teplácích, vždy na svých kolech. Nikdy mě nijak zvlášť neobtěžovali, ale všimla jsem si, že bez ohledu na to, jak často jsem je potkávala, že jsem nikdy neviděla jejich tváře. Zdálo se, že neexistoval úhel, pod kterým bych mohla zahlédnout tvář někoho z nich. Jedné nudné noci jsem si z toho dokonce udělala hru a sledovala jsem na každé kameře, abych zahlédla tvář alespoň jednoho z nich. Bez úspěchu. Teď na nástupišti to bylo stejné. Stáli tam, vzájemně se pošťuchovali, volně se pohybovali, jen se nikdy neotočili natolik, abych mohla vidět jejich obličej. Mladík bez tváře, jak jsem jim s láskou přezdívala, se mi vždycky zdál relativně neškodný, když jsem pracovala. Ale překročení prahu na nástupiště a vyhlídka na cestu do destinací, které jsem vždy považovala za záhadné, ve mně zanechalo hluboce nepříjemné pocity v mých útrobách. Dokonce i tak neškodní pasažéři jako oni se zdáli nebezpečnější, když jsem nebyla v bezpečí mé pevnosti z plexiskla. Zdáli se zlověstnější. Když jsem tady začala pracovat, zkoušela jsem googlovat některé stanice, ale skončilo to bez hmatatelných výsledků. Stanice, které obsluhujeme, se totiž neobjevují na žádné jiné lince ve městě. A soudě podle cestujících, kteří k ním jezdí, jsem si nebyla jistá, zda budu úplně vítána. Nezapadala jsem a mezi výstřední zákazníky trčela moje neuvěřitelná prostota jako bolavý palec. K nástupišti 5 přijíždí Village Line do Cordyline Hill. Stůjte prosím obezřetně a dávejte pozor na mezeru mezi vlakem a nástupištěm. Nohy se mi třásly, když jsem vstávala z lavičky a snažila se zůstat v klidu, zatímco vlak zastavoval. Moje úzkost mě dráždila. Nevím, co jsem čekala. Že mě sežere nějaká příšera ve chvíli, když se vydám na cestu? Směšné. Myšlenky na Irene mě udržovaly v soustředění. V mém voze byly jen další dva cestující. V levém rohu, čelem k oknu, seděl starší muž. Možná něco přes 40. A uprostřed byla dospívající dívka. Dívka vypadala rozcuchaně. Měla umyté růžové vlasy, trčící na všechny strany a špinavé, lehce roztrhané šaty. Sluchátka měla přes uši a vytvářela jemný, rytmický hukot v celém malém prostoru. Chvíli jsem váhala, než jsem se posadila. Ve srovnání s některými mými excentričtějšími zákazníky byli moji dva kolegové z vlaku pozitivně průměrní. To ale bylo, dokud muž nevydal jemné zavrčení, což pomohlo usnadnit mé rozhodnutí sednout si blíž k dívce a také k východu. Když vlak odjížděl, robotický hlasatel nám řekl, že první zastávkou bude Monsoon Valley. Posadila jsem se na své místo a přemýšlela o výbušném muži z mé předchozí noční směny. Atlas se smál tomu, že se s ním zaměstnanci Monsoon Valley museli vypořádat
a byli tak blízko, že jsme byli často v kontaktu s lidmi, kteří tam pracovali. Navzdory tomu jsem nikdy nepřemýšlela o tom, jak vypadá Monsoon Valley. Je to divné. Všichni zákazníci, destinace, incidenty a nikdy ani okamžik zvědavosti. Říkala jsem si, jestli se mnou něco není v pořádku. Sledovala jsem z okna, jak město vstoupilo do klikatých polí, o kterých jsem nikdy nevěděla, že jsou tak blízko. Zdálo se téměř nemožné, že by tak obrovské rozlohy přírodních krás mohly být tak blízko betonové džungli. Koutkem oka jsem viděla, jak se na mě růžovlasá dívka příležitostně podívala. A dávala jsem si pozor, abych nenavázala oční kontakt. Čím více jsme se blížili Monsoon Valley, tím byla krajina neuvěřitelnější. Z klikatých polí se stala hluboká údolí mezi hrozivými zvlněnými břehy a kopci. Obloha za oknem, přestože bylo teprve brzké odpoledne, měla odstín levandule. Změna byla ostrá, z modré na fialovou, a vyvolala slyšitelné zalapání podechu, které jsem se snažila potlačit. Krásné a nadpozemské, do očí bijící připomínka, že jsem byla někde úplně jinde. Když jsme dojeli do malebné vesničky, vlak zpomalil. Pohled na malebnou zastávku s ručně vyřezávaným dřevěným nápisem na nástupišti zakrývaly zbytky domků, zasazených do krásných pozemků s řekami, které je oddělovaly. Vítejte v Monsoon Valley, domovu na konci duhy. Cítila jsem, jak se mi sfraštilo obočí, když jsem se snažila skrýt svůj zmatek a úžas. Natáhla jsem si kapuci ještě víc přes hlavu. V patetickém a upřímně řečeno, marném pokusu skrýt, jak jsem se cítila nemístně před svými kolegy ve vlaku. Domov na konci duhy. Přála bych si, abych mohla říct, že mě to nepřimělo vystoupit z vlaku a prozkoumat to nemožné místo, které se nacházelo za oknem. Nebýt červené krabičky v mé kapse, pravděpodobně bych to udělala. Připadalo mi, jako bychom v té krásné, malebné malé stanici stáli celou věčnost. Jakoby strojvedoucí chtěl mučit toho udatného průzkumníka ve mně. Pokouší mě, snaží se mě svést. Byla jsem vděčná, když se dveře konečně zavřely a že se do mého vagónu nepřipojil nikdo nový. Všechno, co jsem v Monsoon Valley viděla, bylo nádherné, ale až příliš. Idylická malá oblast působila tajemným dojmem a nijak zvlášť se mi nelíbila. Přemýšlela jsem, jací lidé mohou žít na takovém místě. Další zastávkou bude Blackwater Place, přestupní stanice Epstar Line. Přemýšlela jsem, jak bude vypadat další zastávka a co je důležitější, co přinese Thistle Park. Monsoon Valley údolí mě překvapilo. I když jsem si nebyla jistá, jaké jsem vlastně měla očekávání. Netrvalo mi dlouho, abych se ponořila příliš hluboko do svých myšlenek. Protože jen chvíli poté, co jsme vyrazili z malé malebné stanice, růžovlasá dívka vstala a posadila se přímo vedle mě. Vy nejste místní, že ne? Zeptala se s vědoucím úsměvem v očích. Zpočátku jsem jí ignorovala a doufala, že se vrátí na své místo a přestane mě obtěžovat. Ale byla dost vytrvalá. Ahoj, kam máš namířeno? Přibližovala se k mému obličeji blíž a blíž, až mezi námi byly jen centimetry, které sami o sobě odhalovaly vrstvu make-upu a rozdrápané akné. Park akné, odpověděla jsem nakonec přes zaťaté zuby
abych poskytla minimum informací v naději, že alespoň ustoupí. Neudělala to. Jela jsi někdy předtím tímhle vlakem? Vsadím se, že ne. Jak to můžeš vědět? Pokud jsi na posledním místě vypadala tak vyděšeně, tak jsi určitě nebyla v Thistle Parku. Moonsoon Valley je pro hlupáky, honící se za duhou. Je to procházka růžovým sadem ve srovnání s parkem. Rozhovor s tou dívkou mě děsil, ale ani ne z poloviny tolik, jako vrhnout se do téhle situace naslepo. I kdyby v nejlepším případě byla Irene pořád v Thistle Parku živá a zdravá, stále jsem netušila, kde mám začít hledat. Možná, že by mi tahle holka mohla poskytnout nějaké odpovědi. Jste odtamtud? Zeptala jsem se nervózně. Dívka se zasmála. Ne, mířím dál, ale nějaký čas jsem tam strávila. Milá, nevinně vypadající dívka jako ty by měla v takovém místě být opatrná. Olízla si suché popraskané rty a pozbírala kousky něčeho, co vypadalo jako den staré šupínky červené rtěnky. Z jejího dechu jsem ucítila zatuchlé cigarety a ona se poškrábala ve svých mastných vlasech, které jí splývaly pod sluchátky, nyní posazenými na ramenou. Všechno na dívce bylo odporné. Přesto jsem od ní nedokázala odtrhnout oči ani na vteřinu. Byla jsem jí uchvácena a pohledy z okna mě najednou vůbec nezajímaly. Byla vše, co jsem viděla. Jmenuji se Penny, jaké je tvoje jméno? Zeptala se s hlubokýma hnědýma očima, upřenýma do mých. Amanda, odpověděla jsem ve snaze převzít identitu mého denního protějšku a ochránit se. Nefungovalo to. Ne, není, zamračila se. Ta dvě slova byla vyslovena s takovou vážností a změnou tónu, že jsem cítila, jak se mi na pár úderů zastavilo srdce. Stejně to bylo, když Agnes použila mé celé jméno s takovou lehkostí. Od okamžiku, kdy se vlak rozjel, jsem byla bezbranná a začínala jsem hořce litovat svého impulzivního rozhodnutí řídit se poznámkou na prstu. Není důvod lhát, Elfido. Udělalo se mi špatně. Kdo jsi a kde sakra jsem? Odsekla jsem. Jsem Penny, už jsem ti to řekla. Nezáleží na tom, kde jsi, ale záleží na tom, co hledáš. A já vím, co hledáš. Nebo bych možná měla říct, koho hledáš? Musela jsem vypadat viditelně podrážděně, protože Penny se už klíbla, než pokračovala. Přihořívá, že? Ta podobnost je neskutečná. Nemůžu uvěřit, že mi trvalo celou zastávku, než jsem to zjistil. Ty víš, kde je Irene? Jméno mé sestry Penny krátce zarazilo. Chvíli vypadala opravdu ohromeně, než se jí po tváři roztáhl další samolibý úsměv. Ty nemáš ponětí, co děláš, že? Zasmála se, pohodila hlavou dozadu ve zlém chichotání a na rtech jí tančily vločky namalované kůže. Odpověz mi, prosím. Zůstala jsem soustředěná na Penny. Pozadí kolem ní začalo černat, jak jsem ztratila veškerý smysl pro cokoliv, kromě její posměšné, nechutné tváře. Cítila jsem strach a zranitelnost, na kterou jsem nebyla zvyklá a nedokázala jsem si ji vysvětlit. Jakoby mě dala do vákua a nahradila všechen kyslík svým smíchem. Ozývalo se to mou duší. Připadala jsem si tak malá, tak bezmocná, tak slabá. Cítila jsem se slabá, že jsem se sotva mohla posadit.
Snažila jsem se podívat dolů na své ruce, abych zjistila, jestli mi mohu pohnout, ale hlava mi stuhla. A ona byla jediné, co jsem viděla. Strach se začal zhoršovat a srdce v mé hrudi mi bušilo, jak jsem se krátce a ostře nadechovala. Zoufala jsem toužila po vzduchu, který neposkvrnila. Jak to děláš? Co dělám, Elfido? Právě vedeme rozhovor. Nelíbí se ti moje společnost? Myslím, že potřebuješ něco na uklidnění nervů. Už vím, hudbu. Penny popadla sluchátka kolem krku, zuřivě si olízla rty a přiložila mi je na hlavu. Bojovala jsem se svým zlomeným tělem, abych ji zastavila. Ale bylo to zbytečné. Byla jsem úplně paralyzovaná. Zvuky, které mi pronikly do uší a vryly se do mé mysli, byly děsivé. Namísto jemného hučení, kterého jsem si poprvé všimla, když jsem nastoupila do vlaku, mi ze sluchátek do uší vyrazil křik a zvuky nesnesitelné bolesti. Byla to symfonie úzkosti, mučení, kakofonie bolesti a bolela mě z toho každá kost v těle, sval a orgán. Nevím, kdy jsem začala brečet, ale začala jsem. To je ono. Buď součástí hudby, četla jsem na Pennyjiných rtech. Ve tváři měla vepsáno veselí. Přesto nepředstavitelné ječení jsem jí neslyšela. Nikdy předtím jsem necítila takový strach. Když jsem hledala něco, co by mě rozptýlilo od bolesti, proběhlo mi hlavou 1000 abstraktních myšlenek. Co když se nikdy nedostanu do Thistle Park? Co když zemřu tady, v tomhle vlaku, rukou špinavé dospívající dívky? Co když tam opravdu Irene byla a já ji nedokážu zachránit? Černé skvrny, zakrývající výhled za Penny, rostly a pohlcovaly její tvář, když jsem křičela a prosila o vzduch. Zoufala jsem se snažila nezemřít. Bylo mi na omdlení a svět se začal rozmazávat. Ona se začala rozmazávat. Pak se ozvala rána. Přicházela ze zadní části vagónu a byla důsledkem rozbití dveří, které nás spojovaly s dalším vozem. Sklo se vysypalo na podlahu. Penny se otočila, přerušila oční kontakt a poskytla mi malou úlevu. Paralýza zeslábla. Strhla jsem si sluchátka a hodila je na podlahu. Toužila jsem po konci utrpení. Můj zrak se začal stabilizovat a všimla jsem si, že vrčící muž v rohu byl otočen směrem k nám dvěma, zatímco Penny stála a syčela na nově příchozí, kteří prorazili sousední dveře. Ten muž měl zuby, které se nepodobaly ničemu, co jsem do té doby viděla. Měl jí mít doslova nacpaná ústa a její špičky vyčnívaly na všechny strany. Obvykle bych strávila déle nepatřičným zíráním na toho muže. Dokonce i v mé práci byly tesáky neobvyklé, zvláště tak mocné, jako měl on. Ale neměla jsem možnost se jimi dále zabývat. Penny křičela. Snažila jsem se nedívat, přitiskla jsem si kolena k hrudi a pevně jsem zavřela oči, abych se vyhnula tomu, co dokonce děsilo něco tak strašného jako ona. Její výkřik následovaly zvuky trhání, kňučení a nakonec se po celém vagónu rozhostilo ticho. Jste v pořádku, slečno? Zeptal se hlas mladého chlapce a prolomil ticho. Pomalu jsem otevřela jedno oko a všimla si paprsků, kola a gumy. Penny ležela na podlaze bez zjevných známek života.
s něčím, co vypadalo jako otlaky od vzorků kola přes obličej a hrudník. Celá ulička byla posetá koly. Mladíci bez tváře stáli v mém zorném poli, s kapucí nahoře a otočení tak, aby zakryli jakékoliv identifikační rysy. Všichni, kromě jednoho. Podívala jsem se na svého nejbližšího zachránce. A po všem tom údivu jsem konečně zahlédla jeho tvář. Snažila jsem se skrýt svůj šok, ale s tím, co jsem viděla, to byl náročný úkol. A to je konec druhé části této creepypasty. Jakmile najdu u autora třetí část, tak vám ji samozřejmě zpracuji. Pokud se vám tato creepypasta líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Všem moc děkuji za poslech a přeji krásný, strašidelný večer.